Takže čaute lidi, já jsem Larix, vítám vás u nového videa a v dnešním videu to bude další vlog a jedu na hokej a na zápas Kometa versus Mladá Boleslav. Zápas začíná o 6 a my za půl hodinky budeme vyjíždět. Budu se dát za like, odběr a zvenček, budeme tyto další mé video. Budu dát za koment. Budu strašně moc rád, když mi dáte follow na můj Instagram Larix, kde to budete mít někde fotku. Tak budu strašně moc rád za follow. Nebudu tohle video kcavat, můžete se do něho vrhnout, tak zatím čau. Už jsme na cestě a za chvilku už budeme v Brně. Tak už jsme konečně u stadionu a pomalu už vidíme komentářský stadion. Tak už jsme na stadionu, na svých místech a můžeme vidět předzápasovou rozcvičku hráčů Komety. Tady můžeme vidět novou komentářskou posilu Brandona O'Donnella, který přišel z německého Düsseldorfu, kde nastřílel 20 branek a na 28 přihrál. A minulosti hrál i za Kladno, tak a doufám, že se bude v Kometě dařit a doufám, že dneska podá dobrý výkon. Teď jsem tady na zápase s Michalem. Čau. A jak typuješ výsledek? Já si myslím, že Kometa by měla určitě vyhrát, takže třeba 4-1. Já typuju 3-1. Kdo myslíš, že dá gól? Podle mě dá 2 Flek, Pospíšil, dá 1 a Zohorna. Já typuju, že dá 2 Flek a 1 Pospíšil. A na led už přicházeli hráči Komety. Tak doufám, že se jim dneska bude dařit. A tady můžeme vidět náš kotel. A tady můžeme vidět náš předzápasový rituál. Nicméně dnešní jedničkou v bráně je Aleš Teska, tak jsme ho ještě museli podpořit. Zápas už mohl pomalu začít a úvodní góly vyhrála Boleslav. Teďka tleskám našemu novému kaňackému útočníkovi Brandonovi O'Donnellovi. Teďka mohla i konečně mít šancu Kometa, ale bohužel to byl offside. Tady jsme mohli mít šanci na branku, ale bohužel nám puk zebral Boleslav, tak mohli jít na branku, ale Teska to krásně vychytal. A tady je další šance na gól. Potom šel na trestnou Jakub Kos, tak Mladá Boleslav měla přesilovku, kterou mohli využít. Přesilovku však Boleslav využila a Alexej Rekonen mohl skorovat na 1-0. Tak doufám, že to Kometa ještě otočí. První třetina skončila 1-0 pro Mladou Boleslav. Po první třetině byla přestávková tankovačka, tak doufám, že se účastníkům bude dařit. Po přestávce už mohli jít na led hráči Komety, tak se už připravují na druhou třetinu. Úvodní boly do druhé třetiny mohly začít a získala to Kometa. Tak to Kometa teďka může využít. Tady byla velká šance Jakuba Fleka, ale bohužel z toho gól nepadl. Tady jsou další šance na gól, ale bohužel taky z toho gól nepadl. Boleslav má další přesilovku, protože šel na trestnou Libor Zábrátky za nedovolené bránění. A tady další šance Jakuba Fleka. A po chvilce jsme se mohli konečně radovat, protože střelil gol Adam Zbořil.
A po gólu Zbořila jsme bohužel dostali druhý gól od Boleslavy. Pak měla Boleslav další přesilovku, protože šel na trestnou Šimon Stránský zasekání. A bohužel zase přesilovku využili a dali už třetí gól, který skóroval Pavel Skalický. Poslední vteřinu před koncem. Teďka se odehrála druhá třetina. A je to 3-1. Vede Mladá Boleslav. Co si o to myslíš? No, jako je to hrozná škoda, že se nechali dát góly. Dali gól a dostali hned a teďka ještě dostali těsně před koncem, takže je to škoda. No. A jako byly tam nějaké šance, takže chtělo by to dávat víc gólů. Musím říct, že Kometa byla lepší než první třetinu. Začala konečně střílet, tak to aspoň mohlo nějak vypadat. A doufám, že třetí bude lepší. Dáme nějaký ještě třeba 2 góly. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. Úvodní góly do třetí třetiny získala Boleslav. Doufám, že Kometa to otočí a vyhrám. Potom byl vyloučená čotka za podkopnutí, ale na vyloučení jsem to neviděl. Tady je další velká šance Komety na gól. A další šance, ale bohužel z toho gólu nepadlo. A potom padlo bohužel další gól, a to 4., který skóroval Tomáš Mazura. Bohužel nedá se nic dělat, no. A už skončila třetí třetina, takže konec. Bohužel jsme prohráli 1-4, nedá se nic dělat a doufám, že příští zápasy budou lepší. A u nás byl hráč zápasu Adam Zbořil, takže mu moc gratuluji. Takže zápas už skončil. Bohužel to skončilo 4-1. Co to myslíš? No, čekal jsem, že to bude přesně naopak, jako Boleslav překvapila, ale jako Kometa dneska nehrála moc dobře, takže asi zaslouženě pro Boleslav. Jako bylo jí to zejména doma, ještě kvůli takovému týmu, který jsem myslel, že fakt rozdrtíme, ale bohužel tak nebylo. A doufám, že příští zápasy budou lepší. Díky, že jste dělali na tohle video. Budu rád za like, odběr a zvoneček. A zatím čau.